ty portfolia. Jestli máte Jo. prostě milion portfolií na všech možných jako stránkách, já jsem někde viděl portfolio ilustrátora webovku a on tam měl prostě asi prostě 15 sociálních sítí. Já myslím, že To jsme obhospodařovat měli v tolik kritice, sociálních mám pocit sítí, taky. asi Honza Mareš, mám pocit, že to byl. Já nevím, jestli to pro něj je relevantní nebo není, to je teď jako vedlejší. Ale myslím, že je dobrý zhodnotit, na kterých sociálních sítích má smysl pro vás a váš obor jako bejt, kde máte jako potenciál a to samý na jakých portfoliích, ať už je to Behance, Dribbble, ArtStation, DeviantArt, jako ty portfolia jsou různý a jsou pro různý, jako dejme tomu, zaměření a samozřejmě někdo může dělat různé věci, že se to jako prolíná a tak dále, jasně, ale myslím si, že jako ve chvíli, kdy dáte třeba komerční ilustraci nebo grafický design, tak prostě nebudete na ArtStationu, protože prostě to je víc jako pro digitální umělce, VFX nebo nějaký koncept artisty a podobně a možná nemá smysl zabývat se spravováním portfolia. Pro někoho je to jednu za čas OK, ale když tam updateujete portfolio pravidelně, když uděláte nějakou práci nebo něco, nebo tam chcete odpovídat na zprávy, nebo já nevím, co všechno tam jako děláte, abyste se udrželi v nějakém jako povědomí, tak to může být prostě jako zbytečně náročné. A ty sociální sítě, to je taková ta klasika, jakože prostě lidi odcházejí třeba z Twitteru, nebo ilustrátoři odcházejí z Twitteru, někdy z Facebooku, protože prostě ty sítě už pro ně nemají takový smysl, jako třeba Instagram a Pinterest. Jo, jako přemýšlet nad tím vlastně, čím zabijíte ten čas, který se netýká toho samotného, dejme tomu řemesla, nebo toho, co jako děláte v té kreativě, ale vlastně toho všeho jako okolo, i v tom marketingu, v té propagaci a tak dále, jestli vlastně toho není zbytečně moc, nebo jestli vlastně neděláte nakonec nic, protože si myslíte, že byste toho měli dělat hrozně moc a máte takovou tu paralýzu, že jo, prostě, takže spíš jakoby si to osekat jako na dřeň, jakože chci mít ten život jednoduchý, chci mít to podnikání jednoduchý, vložím jakoby co nejvíc energie do toho, abych fungoval tady na té sociální síti, abych se propagoval takovýmhle směrem, dejme tomu, nebo abych si budoval portfolio tady na tom místě a nechci se tím zabývat, aby mi to žralo čas a energie a prostě nervy prostě někde jinde. A to máš samozřejmě dělat Juicy Folio tak, aby bylo jednoduše spravovatelný, že jo, portfolio. Protože to portfolio je živý organismus a přesně úplně stejně v tom portfoliu by neměly být věci, které dělat nechci, věci, které nechci na ně lákat zákazníky. Tam by mělo být jenom to nejlepší z nejlepšího, který, když si člověk bude prohlížet jedno za druhým, tak se z toho posadí na zadek a řekne si, jo, od tohohle člověka to chci. A je prostě zbytečný tam mít staré věci, které tam mám, protože mám pocit, že tam toho mám málo, abych tam něco měl. No, takže taky. Radši minimalističtější, ať je tam toho míň, který stojí za to, je to poslední, jsou to ty věci, které dělat chci, než aby to bylo plný věcí, aby to vypadalo, že jsem jako hustej, protože a takhle se snažíme jako ten systém pro tu správu mít udělaný tak, aby se právě ty věci, které se dělají nejčastěji, to znamená ta úprava v té galerii, dala dělat jednoduše. Protože takový to nastavení té grafiky, jasně to uděláš na začátku, ale pak je lepší se věnovat tomu obsahu než té formě, si myslím. A mají mluvit ty věci. No, tak jako...